Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme otázku od jednoho našeho kamaráda, který je tak nějak, dá se říct, líný hovado. Náš kamarád má ten problém, že chtěl by cvičit, chtěl by meditovat a je natolik líný, že není schopen se k tomu dokopat. A ptá se mě, hele Milši, jak tohle ten problém mám vyřešit, co mám dělat. Tak samozřejmě je několik způsobů, jakým tohle ten problém můžeme vyřešit. První věc, kterou k tomu chci říct, je to, že seš línej, neznamená, že je to něco špatného. Tím chci říct, že lenost není známka hlouposti, je to možná spíš známka toho, že si zachováváš nějaký zdravý rozum. Například řeknem si, že třeba ve škole byl jsem taky velmi línej, vždycky jsem se snažil mít známky jenom natolik, abych prošel. Nedělat nic víc navíc, co není potřeba, prostě spíše hloupost učit se zbyteční informace do školy a takhle. Pokud mi rozumíš. Tím chci říct, nediv se, že seš línej, pokud ti na nějaký věci nezáleží. Jo? Pokud ti na něčem záleží, je to pro tebe důležitý a seš línej, tak potom seš hloupej možná. Jo? Takže první věc, co je třeba si uvědomit, pravděpodobně ti na cvičení, na tvý postavě, na tvým tělu, na tvým životě možná nezáleží. Takže ty první věc, co potřebuješ, je najít dost silný důvod, proč bys tohle všechno chtěl mít dělat. Motivace je fajn, motivace tě nakopne, motivace nastartuje auto, ale to, abys někam dojel, tak je zapotřebí něco víc, potřebuješ i palivo. A palivo je disciplína a konzistence. Co budeš dělat, až motivace vyprší? Všichni se dokážeme namotivovat, všichni prostě známe ty chvíle, řekneme, jo, já nevím, příští měsíc začnu cvičit, nebo začnu dělat tohleto, chtěl bych tohleto. Všichni máme úžasný nápady, co chceme všechno dělat, co chceme všechno dokázat. A co se stane, když ráno vstaneš a nebude se ti chtít stát z postele? A ty si řekl, že něco jdeš udělat. Co se stane pak? Jak ti pak motivace pomůže? Motivace tam nebude, jo? A k tomu je právě zapotřebí disciplína a konzistence. Disciplína tě musí donutit tu věc udělat, i když chceš, anebo ne. Disciplína tě musí tu věc donutit udělat, i když se ti chce, anebo ne. Jo? Velmi důležitá věc, proto to říkám dvakrát. Proto to říkám ještě víc videí, protože to očividně ještě někdo nepochopil. Například toto video jsem taky nechtěl, neměl jsem chuť natáčet tak nějak dneska jsem nějaký úplně celý zabitej. Ale prostě řekl jsem si, že dneska točím video, tak točím video. To je jeden z důvodů prostě, který si musíš dát, že ty musíš mít dost silný důvod na to, proč bys chtěl cvičit. Dost silný důvod, protože náš mozek se vždycky snaží utíct od bolesti k potěšení. A dost často si vybíráme potěšení tak nějak instantní oproti potěšením v budoucnosti. Všichni víme, že čokolády, sladkosti, bramborky pro nás nejsou dobrý. Jo? Z dlouhodobého hlediska. V ten moment jsou super. Ale z dlouhodobého hlediska to pro nás není dobrý. Ty bys se měl snažit taky trochu tohleto pochopit, že ty si musíš spojit to, že seš línej, to, že nejdeš do té posilovny, to, že nejdeš meditovat s bolestí. Pokud to spojíš s tím, že OK, jsem špatný, tohle musím, prostě když to nedělám, tak se necítím dobře. Jo. Ty si musíš trénink spojit s tím, že je to super, že když jsi za něčím, co chceš. Musíš si to spojit s tím, že to tak je. Další věc, která ti může pomoct, že prostě si nebudeš klást otázku. Prostě jdeš cvičit pondělí, středa, pátek. Pondělí, středa, pátek. Musíš mít nastavení tak nějak stroje. Musíš mít mysl prostě nabroušenou a není tam otázka. Nechce se ti? Tak to je možná ten nejdůležitější čas, kdy musíš jít cvičit. Protože si tím trénuješ disciplínu. Prostě tak tam půjdu, ten trénink bude stát třeba za nic, dám si lehčí trénink, pro tance tam trochu, budu pracovat třeba trochu na technice, nebudu se ničit a jdu tam do té posilovny. Jo. Meditovat, mě se nechce meditovat skoro nikdy, ale vím, jaký to je obrovský rozdíl, když medituju nebo ne. Jo. Problém je, že ty prostě asi zatím nebereš tak nějak ten život vážně, že jo. Ve škole máš špatný známky, protože nebereš tu školu vážně třeba. Proto seš línej. A další věc je, že ty možná ani ten život nebereš svůj vážně. Všichni víme, jak dopadneš, když se nebudeš snažit, když se budeš flákat, žrát prostě kraviny, hrát počítačové hry a nebudeš nic pro sebe dělat. Všichni víme, jak tak dopadneš, ty to víš, jak dopadneš. Ale nikdo, ty ani nemáš ponětí, jak dopadneš, když se začneš snažit. Jo. Podle mě ty si nevěříš v tom, že můžeš mít nějaký dobrý výsledek, že můžeš se stát něčím lepším. Já ti garantuju, že když začneš cvičit, tak nějaký výsledek tam lepší bude. Ale chce to vytrvat a chce to mít tu disciplínu a konzistenci. Jo.
Protože motivace zmizí, to si nemyslíš si prostě, že motivace tam bude vždycky. Motivace jenom vždycky chvilku, jo? Prostě máš, třeba máš špatný den, OK, pustíš si motivační video, to tě nakopne, jdeš cvičit, jo? Ale na motivaci se nemůžeš spolíhat, motivace přijde a odejde. Toto disciplína, to tam musí být vždycky. Disciplína nesmí odejít, disciplína tam je. Jo? Takže to je velmi důležitý si uvědomit. Zapamatuj si, že takovou větu, že vítězové vyhrávají. Pokud chceš být loser, nedělej nic, nemusíš nic dělat. Nikdo neříká, že se musíš v životě snažit. Teď jako, je to tvůj život, můžeš se flákat, nemusíš dělat absolutně nic. Ale flákej se naplno, aby si pak za 5 let neřekl, ty já jsem debil, proč jsem se neposnažil, proč jsem necvičil svoje tělo. Kde bych teďka mohl být, kdybych cvičil? Kde bych teďka mohl být, kdybych meditoval? Kde bych teďka mohl být, kdybych četl víc knih? Kde bych teďka mohl být, kdybych se snažil? A co takhle, když si to řekneš za 30 let? Kdybych mohl být, já bych teďka chtěl tak moc cvičit a nemůžu, protože už mám zničené tělo. Já bych chtěl moc dělat tohle a nemůžu, protože jsem v mládí nevyužil šanci, v mládí jsem nechtěl a teďka už nemůžu. V mládí jsem nechtěl a teďka už nemůžu. Co takhle teďka chtít a udělat to? A pak jít s pocitem, že alespoň jsem ten svůj potenciál využil. My máme obrovský potenciál, kamarády, obrovský. My máme takový přístup k informacím, o který se našim babičkám jenom vzdálo. Babička, když něco chtěla vědět, musela jít do knihovny. A jestli tam vůbec nějaká kniha byla. Pokud tam byla nějaká dobrá, tak si to zas rozebrali ty nejlepší lidi. Babička musela čekat frontu ve čtvrtek na to, na nějakou dobrou knihu, když vyšla. Babička, když čekala tu frontu na tu knihu, tak ta kniha byla vyprodaná, už nebyla, protože, a ona stála ve frontě druhá, jo. Protože si to rozdali mezi sebou ty nejlepší, nebo ty známý ty kontakty, jo. Tím chci říct, že prostě máš obrovský možnosti, obrovský potenciál. Vem si děti, vole, já nevím, v Sýrii, děti v Indii, děti kdekoliv, jo. Ty máš internet, máš možnosti, máš volný čas, někde lidi otročí. 200 let zpátky, kdyby se narodil v Americe, mohl být třeba otrok. Jo. A podívej se, jaký máš teďka možnosti. A ty nevyužíváš ten potenciál. Ty musíš žít podle hesla, udělej všechno, co může být uděláno každý den. Nepromarni tu tvoji šanci. Posnaž se, kamaráde. My teďka všichni benefitujeme z toho, co udělali lidi před náma. Že se Edison snažil, že já nevím, Albert Einstein něco řekl. My benefitujeme z toho, že prostě Martin Luther King se prostě nevykašlal na to a řekl prostě já to jdu udělat. My prostě benefitujeme z ostatních lidí, že ostatní lidi nebyli líní a snažili se. Jo. Vem si, co jenom můžeš dokázat ty, když se začneš snažit trochu. A hlavně ty to nemůžeš ani vědět, protože se ještě snažit nezačal. Ale se začneš snažit, kolik dobrýho můžeš přinést tady tomu světu. Jo. Že mělo by to být tak trochu naše povinnost, prostě snažit se být tím pravým, kým jsme my. Být tím nejlepším, co můžeme být. Jak říká Jim Rohn ohledně stromu. Jak vysoko může vyrůst strom? No tak vysoko, jak jen bude moc. Nevím, proč si my kladem limity, prostě. Snaž se vyrůst tak, jak budeš moc nejvíc. Snaž se být tím nejlepším, kým můžeš být. Pokud chceš být línej, můžeš se flákat. Můžeš se flákat furt. A dělat to naplno, nebo se můžeš flákat po tom, co doděláš ty důležitý věci, které jsi řekl. Jo. Nikdy neříká, že musíš celý den od rána do večera dělat něco důležitého, hodnotného a tak. A máš hodně volného času. Tak aspoň část toho volného času využij pro něco hodnotného, pro něco lepšího. Pro něco, za co se budeš moct podívat na zrcadla, zaklepat si takhle na hrudník a říct si, jsem dobrý, ty vole. Něco se... Uvidíme se u dalšího videa, mějte se hezky, ať vás provází síla a hotovo. This is a happy end. Come and get-